Čus, já jsem Juši Videjka a dneska tady další videjko, ve kterém se podíváme momentálně na jednu věc, která už momentálně probíhá dobrý dva měsíce, dává se to všechno dohromady a teďko v příštím týdnu se to konečně uskuteční. Jde v podstatě o to, že nedávno mi kontaktovala jedna firma, jestli bych se nechtěl účastnit jednoho eventu a jestli bych nechtěl udělat zároveň unboxing na nový blástry od Nerfu. Tyhle ty blástry v podstatě nejsou takový ty klasický, který střílejí takový ty umělohmotný náboje, pokud v podstatě znáte, já doufám, že jo, protože vše možně Nerf je známý. A v podstatě oni mi říkali, že tady mají teďko nový blástry, které jsou dělaný takovým tím stylem, že střílíte v podstatě takový infračervený paprsky. Já jsem si říkal, že proč bych se toho nemohl účastnit, že mohlo by to být docela zajímavý. A v podstatě nedávno mi přišel balík se dvouma blástrama. Jeden takový menší a jeden takový velký. A my se dneska na tyhle dva blástry podíváme. Ještě ale předtím bych vás chtěl pozvat na jeden event, který se bude streamovat na Twitchi. Je to konkrétně 7.5., což už je za chviličku. Bude se to streamovat na Twitchi, který máte momentálně v popisku videjka. Jde o to, že já a Vedry proti sobě budeme mít svoje vlastní týmy a budeme bojovat proti sobě právě s těma blástrama, který si dneska ukážem. Budou se hrát dvě hry, dva mody, které teď ještě momentálně nevím, ale vím, že budou dva, takže určitě se máte rozhodně na co těšit, takže určitě dva zápasy budou a já se na to osobně hrozně těším, takže určitě budu moc rád, když dorazíte na ten Twitchový event, bude to teda 7.5. 18.00 večer, přesně tak, večer v 18.00 se to bude streamovat. Já osobně to budu taky hostovat právě na svém Twitchi, takže určitě i když kouknete na můj Twitch, tak to tam určitě uvidíte. Takže se rozhodně máte na co těšit. Nicméně dneska ale jdeme se kouknout na ty blástry, protože já se hrozně těším na ten velký jsem ještě neviděl. Si ho tady mám, momentálně tu krabici, ve kterým je momentálně jako ukázaný, ale ještě jsem ho sám neviděl, v ruce jsem ho neměl, takže se na to hrozně těším. Ještě ale předtím, než se koukneme na ten velký blaster, tak já tady mám otevřený ten malej. Já už jsem si právě na něj koukal, všechno jsem si jako koukal, co a jak se na něm všechno dělá. A v podstatě vypadá nějak takhle. V podstatě ten blaster vypadá úplně totálně suprově, co se týče toho, jak vypadá. Fakt jako vypadá jak nějaká laserová zbraň prostě. Vypadá fakt suprově, hej. Koukneme se v podstatě na to, jak teď ten blaster funguje a pak se koukneme na ten velký. Osobně, abych se přiznal, tak tam jsou i mody, které jsou jakoby i pro jednoho hráče, což je suprový. A když to spárujete s mobilem, tak můžete hrát úplně takovou zajímavou hru, což je fakt pecka. Nicméně, jdem se na to kouknout. V podstatě tady tím tlačítkem si to zapnete. Udělá to takovýhle zvuk a v podstatě ono se to jakoby načte všechno. Pokud tady máte fialovou baru, což vy tam možná si moc nevidíte přes to světlo, ale máte tady tam nějakou fialovou baru, což na to počkejte, nevidíte fialovou barvu. Takže v podstatě mod, který značí, že je to free for all, což značí, že všichni proti všem a můžete bojovat úplně totálně proti komu chcete. A v podstatě potvrdí se to tím, že má spustíte spoušť, což já mu teď dělat nebudu, protože ještě si koukneme něco jiného. Protože když chcete hrát na dva týmy, tak je to docela taky zajímavý. V podstatě, vy to za chviličku uvidíte, stačí jenom kliknout jakoby nabíjení, což máte tady dole. A změní se vám to na červenou, což momentálně můžete vidět, takováhle červená, anebo pokud chcete být druhý tým, tak na modrou, hej, tam máte modrou. V podstatě to takhle potvrdíte tím, že teda dáte spoušť. A ono se to aktivuje, prostě na pohodu. A v podstatě teďko, když vedle vás je nějaký cápek, který má prostě na blástru červenou barvu, tak vy do něj stačí střílet tady do tohohle, tady do této hlavičky stačí střílet a tím ho prostě začnete zabíjet. Což je prostě paráda. Tak je super to, že v podstatě tady máte takovejhle, jakoby, jak to říct, prostě máte tady ukazatel nábojů a zároveň i života. V podstatě myslím, že nějakých 5 životů máte podle mě, pokud se nemýlím. A v podstatě, když vás někdo hitne, tak tady tohleto dole, to spodní, začne trošku blikat, pak to začne žloutnout a pak to zčervená a jste mrtvý. Takže je to docela zajímavý, abych se přiznal a protože tím samým tlačítkem to zase vypnete, takže asi tak. Opravdu musím říct, že ten blaster vypadá super. My jsme to s Maky už zároveň i zkoušeli právě teďko před pár dny, když jsem to tady rozbaloval a fakt vypadala suprově prostě. Později ve videu si zároveň ještě ukážeme, jak se to dá momentálně propojit s tím mobilem, protože když to propojíte s mobilem, tak to můžete fakt hrát úplně jenom sami a je to úplně totálně easy, fakt jako hrozně easy to je. A v podstatě, když si to potom propojíte i s tím mobilem, tak si ten blaster prej můžete dokonce i upravovat a že si prostě můžete třeba zvyšovat sílu a podobně, což je fakt taky docela zajímavý. No ale teď už jdeme na tohle. Je to obří krabice, je to teda velký blaster Laser Ops Pro Delta Burst, který fakt jako vypadá suprově.
A dost se netěším, ty kráso, akorát musím tu lepenku teďku nějak z toho dostat, takže mi dejte chvilku. OK. Je to tady, čučte na ten blaster, ty kráso, ten fakt suprovej, hej, čučte na něj, prostě si připadám jak z nějakýho, jak z těch hvězdných válek, úplně totálně, fakt úplně suprově, fakt jako suprově vypadá. No nicméně, ale jak tak koukám, tak evidentně funkčnost bude podobná jako u toho malého blastru, v podstatě tímhle se to zapne. Udělá to v podstatě stejný zvuk a máte zase tady momentálně takhle fialovou barvu, takže vidíte, že momentálně teď je to v modu teda free for all, to je novo PvPčko v podstatě, jak chcete. A v podstatě tím samým, že tady máte teda nabíjení, koukám, takže v podstatě dáte nabíjení a změní se vám barva. Takže máte červenou a modrou, hej, a když to dáte znova, tak máte zase free for all, ne? Jo, máte zase fialovou. Takže tohle takhle to potvrdím. A zase to takhle má aktivovalo a teď by mě jenom zajímalo, jaký zvuk to ty kráso dělá. No do hajzlu, to celkem nahlas to je. Ale vypadá to super, že úplně cítíte, jako kdybyste fakt má stříleli po někom. Úplně, když to tady slyšíte, tady máte takovouhle věcičku. Tak to fakt úplně cítíte to, jako kdybyste fakt reálně stříleli po někom. Když uděláte prostě... Víte, jak se to tady hejbalo, ty kráso? To je fakt pecka. A počkej, já to nabiju. What, kámo? To je fakt zvláštní, hej. Ale fakt superovou věcí je to, že tady na tomhletom máte tady takovýhle displejček. V podstatě tady máte vidět i kolik máte nábojů, což je to nahoře, jo. A pod tím máte vlastně životy. V podstatě vidíte jako takovýhle blesk a tady máte takhle životy. A v podstatě, když vás někdo hitne, tak v podstatě ty životy vám budou upadat. Hej, tohle ten blaster ale vypadá ještě líp než tamto, ty kráso. Tohle je fakt super, hej. A zase to máte i tohletu diodu, do který můžete střílet do nějakého toho vašeho protivníka, ty kráso. Hej, aby se přiznal, tak to vypadá fakt peckově. Teď si myslím, že bychom možná mohli vyzkoušet, jak to funguje v reálu, nebo v praxi, jako když mám dvě proti sobě. Že bych tohletu taky zapnul a v podstatě do týhletý bych možná třeba střílel, anebo opačně možná do týhletý velký, že bych střílel a... uvidíme, jakoby, co se stane, když v podstatě vám dojdou hápka. OK, takže jak už můžete momentálně vidět, mám před sebou momentálně připravenou tu zbraň. Tady mám v podstatě druhý blaster. Nevím, jestli tam momentálně se zaostří, ale nicméně mám tady před sebou druhý blaster. A budu střílet tam do té červené diody a uvidíme, co se v podstatě stane. OK, koukám, že teda když ho hitnete, tak to začne docela dost vibrovat. Takže v podstatě můžete vidět, že vlastně do vás někdo hitnul. Tak to schválně zkusíme vyhitovat, aby jsme právě mohli jakoby zjistit, co to bude dělat, když to v podstatě nebude, když nebudete mít právě ty životy, hej. Tak to schválně zkusíme. OK, pojď ještě. OK, a je to tady. Nebo ještě? Ne. Nice! OK, takže v podstatě teďko vy vidíte, co se stane, když v podstatě nemáte už životy a vlastně jste vyřazený ze hry. Což je docela nice. No a v podstatě teďko jste viděli, jakoby, jak to funguje v praxi, takže takhle proti sobě můžete střílet, je to v podstatě úplně totálně jednoduchý. Ale teďko si ukážeme ještě jednu věc, jednu finální věc, jak to funguje s mobilem. Těm těm blastrům dodávají ještě takovouhle věcičku, kterou v podstatě můžete nasadit právě na tu vaší, na ten váš blaster. Takhle to nasadíte na to a do tohohle vy v podstatě hodíte svůj mobil. A na tom máte vlastně takovou malinkatou obrazovečku a přes váš foťák v podstatě vy můžete jakoby být jako v reálném světě a budou na vás útočit různý drony. Právě to už jsem zkoušel s Maky a fakt to má reálně funguje, je to fakt hustý, když si to právě propojíte s mobilem a jako je to fakt jako suprový, hej. Já to bohužel teďko nemůžu vyzkoušet, protože já mám mikrofon připojený přes mobil a... Tím pádem byste měli zase blbej zvuk, takže by to bylo pěkně na prd. Ale jako reálně zkoušel jsem to, fakt to vypadá suprově a nečekal bych, že takhle spojení právě mobilu s blástrem, takovýmhle, co si koupíte, tak jako, že to bude tak fungovat takhle suprově. Ale jediný co mě třeba vadilo, že když jsem byl třeba právě venku a právě tam jsme to zkoušeli, takže to bylo docela dost nahlas právě ten bláster, takže jsem si spíš říkal, aby právě sousedi třeba neřvali, co to tam sakra je za řev z těch nějakých pistolek. Takže kdyby to bylo trošku možná míň nahlas, tak by to možná bylo lepší, no ale...
co vy víte, třeba prostě doma je to celkem fajn, jako takhle, mě to třeba vůbec nevadí, ale venku už by to chtělo ubrat. Pokud se ptáte, jestli ta věc jde dát i na ten velký blaster, jde to tam dát, čuž na to je to v podstatě jedno a to samý, takhle to do toho dáte a hrajete si prostě svoji vlastní hru, což je prostě parádní. Takže, abych se přiznal, tohleto je opravdu suprový. No nicméně, to bude ale všechno z tohohle videjka, já doufám, že vám videjko líbilo o těch blastech. Mně osobně se hrozně líbí, aby se přiznal, fakt jako vypadá suprově, je to jednoduchý a prostě nemusíte mít žádný popruhy na sobě, střílí se to všechno do tohohle, je to fakt super. Fakt jako mě se tyhle ty blástry opravdu líbí, zajíbilo se mi to, fakt že jo. Nicméně, ale to bude asi všechno z tohohle videjka, ještě jednou bych vás chtěl pozvat na ten event, který se teda koná 7.5. 18.00 na Twitchi Nerfu, nebo dole v popisku videjka máte jeho odkaz, nebo i můj odkaz na Twitch, kde já to budu hostovat. A jo, já myslím, že toho by bylo všechno. Uvidíme se někdy příště u dalšího videjka a zatím čus!